Pokud chcete vytvořit snímek obrazovky, tak víte, že ve většině operačních systémů stačí jenom zmáčknout klávesu Print Screen a celá ta obrazovka se vám buď skopíruje do schránky, a nebo se vám uloží do souboru, podle toho, v jakém operačním systému to uděláte. Asi také víte, že můžete zmáčknout klávesu Alt a Print Screen, která vám uloží vlastně obsah aktuálního okna, takže nemáte celou obrazovku, ale jen to okno. Ve Windows máte ještě takovou jednu vylepšenou možnost. Když zmačknete klávesu Window a Print Screen, tak se jakoby nic neděje, ale ve složce obrázky, snímky, obrazovky se vám automaticky vytvoří soubor. Pokud tam tu složku nemáte, tak při prvním použití této klávesové zkratky vám ta složka snímky obrazovky vznikne. Tak to jsou takové, bych řekl, úplně nejjednodušší způsoby. Možná, že jste taky slyšeli o docela pěkném nástroji Window Shift S. A ten vám takhle v horní části té obrazovky umožní vybrat třeba obdélníkový výřez, anebo můžete i vybrat nějakou takovouhle nepravidelnou oblast. Tak. A viděli jste, že potom vpravo dole se mi ta v oznamovací oblasti, ten výstřižek té obrazovky, tak se mi tam zobrazí a můžu ho vložit do schránky nebo uložit do souboru. No a pokud si chcete hodně ulehčit práci, tak si myslím, že asi nejlepší je použít nějakou specializovanou aplikaci. Tak já třeba používám aplikaci GreenShot, protože ta funguje tak, že jakmile zmačknete Print Screen, tak vám rovnou umožní si udělat výřez obrazovky a můžete ho buď dát do schránky, můžete ho nějakým způsobem uložit jako soubor, anebo ho můžete otevřít v tom image editoru. No a to je výborná věc, protože tady můžete přidávat různé anotace k tomu snímku, můžete tam třeba něco přikreslit, můžete tam něco připsat, můžete třeba zamazat část toho snímku. Takže tenhle ten program GreenShot je takový velice efektní nástroj. Jo?